Indiáni poprvé v přípravě vyhráli. Tomáši, i když se říká, že v přípravě se nepřesnosti, nějaké chyby odpouštějí, tady ta výhra asi potěší a zase trošku zvedne tu pohodu v týmu. Tak jakákoliv výhra vždycky nějakým způsobem pomůže, že trošku zúrečíme to, co cvičíme a to, co se tady vlastně celou dobu dělá, takže určitě v tom je to pozitivní, ale samozřejmě na druhou stranu to ukáže, kde máme rezervy a na čem musíme pracovat, takže já si myslím, že i od toho ty přípravné zápasy jsou, aby jsme se podívali na to, co děláme dobře, na to, co děláme špatně a mohli na tom pracovat do začátku sezony. První třetina z našeho pohledu byla taková opatrná, plná nepřesností. Jak ty jsi ji viděl? Bylo to vůbec třetina z přípravného zápasu? Tak bylo to taky spíš blázinec na ledě než hokej. Než si to trošku sedne, ono to chvilku trvá, ale ten čas letí docela rychle, takže samozřejmě na to musíme pracovat. Pak jsme se trošku sklidnili a myslím si, že už jsme tam byly vidět ty věci, které trénujeme, které cvičíme, tak tam vidět už byly a myslím si, že časem se to lepšilo, takže doufám, že na tom samozřejmě budeme navazovat další zápasy a bude se to jenom lepšit. Mluvil jsi o věcech, které cvičíte, konkrétně asi ty přesilovky, které třikrát dneska vyšly. No, přesilovky zrovna úplně ještě ne, na to je vždycky docela čas a hlavně tak nějak se dáváme dohromady a jo, trénuje se celkem hodně, takže na to čas přijde až někdy možná příští týden nebo v průběhu srpna, takže to jsme zrovna moc netrénovali, ale ono to občas tak vyplyne z té hry, že najednou to opadne a člověk ví, že je tam o jednoho navíc a trošku se rozvážou ty ruce, takže možná i kvůli tomu. Říkalo si, že jste to ještě netrénovali, přesto ten tvůj gól vypadal jak z kresleného obrázku. To my jsme takhle hráli dost podobně minulý rok, v podstatě ve stejném složení, takže tam nebylo žádný velký hledání, stoupili jsme si tak, jak jsme loni dohráli a jednou to tam propadlo. Myslím, že těch šancí jsme měli celkem dost v těch přesilovkách a věřím, že když to zlepšíme jak jedna, tak druhá lajna, takže to bude stěžejní bod pro nás a budeme z toho dokázat vyhrávat zápasy, což samozřejmě každý chceme.